tom zákonu se tam neschodneme určitě, a to je, jak vy jste byli, a ty jsi byla proti těm hypermarketům a měli v neděli otevřeno. No, no, no. No a řekni mi proč, prosím tě. V noci. No v noci, no. A proč by měli mít zavřeno? V noci. Co? Ty nakupuješ v noci. Jenom v noci. A proč? Proč? Tak jednak v noci stejně nemám co dělat. Přiskočím aspoň nakoupit a mezi lidi, hele. A my opuštěný se tam sejdeme v těch uličkách sejrů a je nám dobře. Ale, no proč vám to vadí? Ne, tak já jsem se přidala, protože jsem si skutečně řekla, že ty pokladní. Ale pokladní, tak ať to nedělaj. Ale ty seš asociál, co tady, asociál? Co děláš? Tak ať to neděláš. Ale tak, tak bude nezaměstnaná a navíc nebude, víš, kolik za to mají. Oni dělají ty noci a mají za to 250 až 500 korun měsíčně. Ať řekne, já jsem denní pokladní. To je asociál, to já půjdu pryč, tohle. Ne, asociál. A jak může ale pokladní kvůli, říct, promiňte, já jsem denní zavřeš pokladní. Celý hypermarket, člověče. A teď to zavřu jenom od 10 do 6, no, tak si tam skočíš ve 3/4 na 10 a budeš tam povídat u těch sejrů. Kvůli tvý pokladní já budu doma, no, celý den. A ještě navíc tam jde o bazary, že ten noční prodej, hele, my máme zrovna blízko bazar, tam vidíš, jak v noci ta babička, počkej, to na ní přijde, že prodá prstýnek, jo. Tak bazar noci... není hypermarket. No ale to je v tom zákoně taky. Ale zastavárny jste měli zavřít dávno. No a to se neudělalo. No ale zastavárny mě nemotej z hypermarketem. No ale to je v tom zákoně. Ale tak ten zákon rozdělte, hele. Tak já... Vyndám zákon o zastavárnách a jejich odbíracích dobách, no, udělám. Ten dám zvlášť, ale proč bych, to je to krásný, že já si můžu jít nakoupit, kdy chci, v tom je kus té svobody. A ta pokladní, tak ona se musí rozhodnout. Jsou tři možnosti, buď je denní pokladní, nebo je 24-hodinová pokladní, to znamená, je ochotná to dělat ve dne, nebo v noci, 24 hodin to nedělá, a nebo je nezaměstnaná. Jo? No, ale tak to máme všichni, ne? Tak si vyberu a řeknu si, tam dělat nepůjdu, tam bych musela dělat v noci, tak budu radši nezaměstnaná. A vy to za ní vyřešíte tak, že řeknete, ne, madla tu práci nestratí, ale bude v noci zavřeno. A ty tu madlu znáš, a co když ta madla nechce být nezaměstnaná? Ale počkej, vy myslíte na madlu a ona stejně práci ztratí, protože když bude jenom ve dne, tak bude pokladních potřeba polovina, že jo? Ale to právě není pravda. Ale je to pravda. No vy byste pak řekli, každá hodinu. Nebo co? Budeme se střídat. Já se s tebou o tom nebudu bavit. Nebo o tom nebudeme diskutovat. Já jsem si právě říkal, jak může být Táňa proti hypermarketu? No a už je to svoboda. No já mám ráda tu madlu, no. A ty ne, no. Já mám madlu rád. Nemáš. A já pro madlu chci tu pracovní příležitost aspoň v noci, když už není žádná. Ona je bez práce a jí řeknu, madlo. Je to blbý, ale je šance. Seš ochotná dělat v noci? No budeš ve dne spát. A týden, turnus. No a to vezme a řekne, ještě, že jsou krauzové. Hele, Hele, domluv to s tím jejím šéfem a ne s madlou. Ne, ona s tím šerovou by byla bez práce. Šéf třeba tě poslechne, ale madla asi šéfovi takhle nemůže říct, ale šéf, já tady budu prostě ve dne, jo, a v noci si vem. Ale to není povinný, ta práce není povinná. No je právě, no, není povinná, ona nemusí být pokladní. Ale hele, víš, to necháme madlu, zeptej se mě na umění. Ne, ty půjdeš teďko do sněmovny, když teď už je trochu pozdě. Jsem ti chtěl říct úplně jiným názorem, že bych tě tady malinko předělal. Budou asi brý.